Milé dámy, vážení pánové, my jsme na samotném vrcholu dnešního večera. Máme před sebou poslední profesionální zápas dnešního gala večera. Nebudeme zdržovat a pozveme si rovnou do modrého rohu. Z daleké Brazílie. Zástupce LFT Jim Rodrigo Carlos Lima Budo. Zápase bude v červeném rohu zástupce Elite Fight Club Chodov Murat Eldarushe.
do modrého rohu, kde stojí bojovník, jehož bilance je 35 zápasů, z nichž 10krát vyhrál KO z daleké Brazílie. Ve věku 37 let, váha 93 kg. Není nikdo jiný než Rodrigo Carlos Lima Santos Buga! Na druhé straně Rok Červený. Bilance 5 zápasů, 4krát vítězných. Zástupce Elite Fight Club Chodov. Váha 93 kg, věk 32 let, není nikdo jiný než Murat Eldarušev! Tento závěrečný zápas má pod taktovkou Ondřej Vedr. Dámy a pánové, je to tady hlavní tahák Fight Night West 5. Velká výzva pro Murada Eldaruševa, což je Rodrigo Buga, který má asi tak 12 men, ale my budeme zůstávat u Rodrigo Buga, se kterým také přiletěl Jolton Santos, toho si určitě velice dobře pamatujete z Fight Night West 4, kde tady bojoval a vyhrál na Tomáševičem. Tak to byla velká bomba, levý hák poslal Bugu na zem a bylo rozhodnuto. Říká se často, že je to vždy příjemná tečka za gala večerem, když se něco stane. Toto byla obrovská tečka, doslova do písmene. Doslova do písmene, tečku levým hákem dostal Buga a je konec. A tím i konec dnešního skvělého gala večera Fight Night West. Karlovy Vary znovu nesklamaly, viděli jsme tady spoustu ukončení, zajímavé amatérské zápasy, také velmi zajímavý projekt. Pojďme se na to podívat. Pravá, levá, dobrou. Pro Brazílii Karlovy Vary nejsou úplně tak vhodným dějištěm za poslední dobu, víme to velice dobře. Zvláště Charles Andrade, který tady zažil vlastně svůj poslední zápas velmi a měl velké problémy. Nedá se nic dělat, hlavní tahá končí dříve než začal. Murat Eldarušev získala obrovskou výhru. Už se říkalo, že to pro něj bude velká výzva, že případné vítězství by ho mohlo posunout o spoustu míst v žebříčku dopředu. Což se stane? Sledujeme tady vítězného Murada Eldaruševa od nás z komentátorského stanoviště. To v tuto chvíli vše. Za pozornost vám děkuji Michal Petrgal a Pepa Čepela. Souboju nezbývá jen než poděkovat vám všem, kteří jste dorazili dnes večer do krásného hotelu Ambassador na Fight Night West Karlovy Vary. Děkujeme také sponzorům, bez nichž bychom tady dnes nemohli být. Jmenujte Business Money, generální partner, Semix stavební hmoty, Automička Tuhnice, Madreka zemní práce, Active Development Investment AS, Výšovo koule, restaurace Simalka, Elite Gym Center, Club Molly, Macy Nails, hotel a restaurace Malý Versal, restaurace Daliborka, a Pilis, dodavatel nápojů. Dámy a pánové, pojďme ještě udělat krátký rozhovor. Poprosím Murat Eldarušev. Pojďme zatleskat vítězi Murat Eldarušev! Murane, předně gratulujeme tak rychlém závěru toho kola. Jak jsi připravoval? Věděl jsi něco o bojovníkovi dopředu? Koukal jsem na jeho zápasy, no, jako vždycky. Připravoval jsem se naplno. A chci poděkovat všem fanouškům, co sem přišli, svým trenérům, kamarádům. A chci říct, že já pocházím z Dagestánu, z Ruska. Ale Vary jsou pro mě druhým domovem. A
domov se musí bránit od jakýkoliv invazí. Děkuju. Já se jenom zeptám, čekal jsi takový závěr, připravoval ses na tak rychlé KO, anebo jsi měl nějakou strategii, která vlastně k tvému prospěchu nevyšla a dopadlo to tak, jak to dopadlo? Říct popravdě, já jsem byl připravený ke všemu prostě. No a dopadlo to, jak to dopadlo a doufám, že soupeř bude v pohodě. Chci mu poděkovat. A asi všechno. Děkujeme moc, dámy a pánové, Murat Eldarušev, vítěz těžké váhy. Poděkujeme také všem rozhodčím, kteří rozhodovali po celý večer Fight Night West, jmenovitě Jan Reger, Marek Berger, Zdeněk Masár. Děkujeme moc a také hlavním rozhodčím, kterými byli Ondřej Petr a Jakub Miller. Děkujeme. Nyní nezbývá se jen, nebo zbývá se jen rozloučit, popřát vám krásnou noc a budeme jen doufat, že se sejdeme v takovém počtu i příští rok na Fight Night West Karlovy Vary 2020. Děkujeme vám moc a přejeme krásný večer.